Všechny vás zdravím, dneska krásná neděle a není na to si zacvičit v obývacím pokoji. Promiňte. V obývacím pokojičku. Máme tady dvě megačinky, to máme na kliky, to máme bench press. Nešikmo levice se z toho dal dělat. Já tohle jsem dostal dárkem od hodně dobrého kamaráda. Akorát můžu říct jenom Jasenice, nic víc. Nechci ho zmiňovat, protože by si to asi nejspíš nepřál. A mám to od něho a jsem za to fakt vděčný. Tady mám puštěný workout, trénink Dwayne Johnsona. Masakr. Ten jede prostě brání bomby. A my jedeme taky. Tak za chvíli se uvidíme. Výborně, dobrá práce. Máme tady neděli. A konečně jsme se dostali ke cvičení. Tento rok chci rozjet fakt totální bomby. Jsem svařila pořádnou posilovací věž. Takže uvidíme, doufám, že to vyjde. A teď si dáme si něco na ruky. Rychlovka. Trénink vždycky hodinku. Někdy i víc. Jo? A jdeme na to. Tohle je všechno pro vás. I pro všechny, co mě znáte z OP, z Brane, z Valmezu a ze Zlína. Tak jdeme na to. Není na to jít prostě cvičit, makat na sobě. Prostě musíte něco dělat. Yeah. Jo? Už střídavě. Pěkně vytáčet. A kontrolovaně pomalu. Jo? A pak ještě můžete obouruč. A zrovna hned do dřepu. Credit cards in the scammers, hitting the licks in the van. Legacies, family, waiting to see the